To jo, vole. Ty vole. To byl faul? Na žlutou. Faul na blízký nos. To je faul. Raule, pískej to! A ty daj nějaký problém! Pískej to! Ty, odvečil někam! Tak já co budeme říkat jdu zvolku, no! Jo, už točím! Raci! Hlavní! Hej, hlavní! Hlavní! Natoč to! Už to máme! Už to je, Raci, neboj! Víš, nebojte ho! A ten hlavní to víš, že je vzhralej? Ten možná má taky tenhle. Ale ten na to nevypadá úplně. On tě podpoří. To je jako nic, jo. Já jsem